Možná i vy znáte filmový dokument Šmejdi, který komplexně mapuje nechvalný fenomén dnešní doby. Podvodné předváděcí akce pro seniory. Jednou z firm, která se předváděním a prodejem v úvozovkách kvalitních produktů zabývá, je i společnost Spokojená domácnost. Ta má své hlavní sídlo na Praze 5. Jedna z provozoven této pochybné firmy sídlí ale i v Litoměřicích, nebo spíš sídlila. Každý už to zná, do schránky vám přijde pozvánka na předváděcí akci, která kromě obědu zdarma slibuje i možnost vyhrát zahraniční výrobek v hodnotě desítek tisíc. Vy pozvání přijmete a poté na akci s řadou dalších, většinou snadno ovlivnitelných seniorů, hltáte kromě kuřecího řízku z kaší i dávku slibů a bezkonkurenčních nabídek. Prostě když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Stejným procesem si prošel i pan Z z Kralup. Byl jsem pozván na prezentační akci minulý čtvrtek 19. března. Sešlo se nás tam 15 důchodců a po prezentaci jsem vyhrál jsem zboží v hodnotě asi 150 tisíc korun, za které jsem mám zaplatit 38 tisíc a ve spotřebitelském úvěru 58 tisíc. Když jsem to přinesl domů, manželku málem ranila mrtvice, takže jsem ještě ten den napsal doporučené dopisy na doručenku, že odstupuji od smlouvy, což mohu podle jejich nebo podle podmínek firmy, že do 14 dnů mohu odstoupit bez udání důvodu, což jsem teda všem těm firmám poslal. Třem Web Partners a Home Creditu do Brna. Dneska je úterý, přijel jsem sem do Velké Dominikánské, sešlo se nás tu několik, kteří byli zrovna na tom tak, jako já. Tady nikdo, jeden pán už tady byl třikrát a dámy, které přišly, tady říkali, že už tady byli taky třikrát. A nikdy, nikde, nikdo. Ani pan Formánek, který je uvedený v papírech, že vyřizuje reklamace a přejímá zboží. Provozovna, která sídlí v Litoměřicích v ulici Velká Dominikánská, je už několik týdnů zavřena. Podle tvrzení jedné ze sousedek se prostor Spokojené domácnosti vystěhovával už v období Vánoc. Mašinérie zaručených výher a sepsaný smluv s důvěřivými seniory přitom jede dál. Každé úterý se před prodejnou sejde vždy několik podvedených klientů, kteří by rádi vrátili svou výhru. Úterý je totiž jediným dnem, kdy má místní provozovna dle vývěsky otevřeno. Stejně jako pan Z, i my jsme zkoušeli několikrát volat na číslo uvedené na dveřích, marně. Na rozdíl od ostatních společností, které se snaží prezentovat podobně jako Spokojená domácnost, mají všichni naši klienti právo zpětně odstoupit od smlouvy bez náhrady. Jedná se tedy o zcela výjimečný a bezpečný způsob nákupu, který je dokonce bezpečnější než nákup v internetovém obchodě. Chlubí se společnost na svých webových stránkách. Skutečnost je však poněkud jiná. Výherci získané zboží nejenže nemohou vrátit, ale dokonce se ani nemohou s nikým ze společnosti kontaktovat. Na telefonním čísle se nikdo neozývá. V kontaktech firmy není uvedeno ani žádné konkrétní jméno. Napáleným seniorům tak zbydou akorát oči pro pláč a doporučení. Příště se místo lákavých nabídek raději podívat na film Šmejdi.